Vítejte u speciálního videa, které vychází 22.2.2022 ve 2 hodiny a 22 minut. Tohle datum si určitě zaslouží něco speciálního, a tak se podíváme na ikonická dua z Pirátů z Karibiku. Pintel a Raggedy. Na začátek nemůžeme dát nikoho jiného než Pintela a Raggedyho. Tito piráti se celým jménem jmenují Abner Pintel a Terry Raggedy a nedá se o nich říct, že by patřili mezi ty nejbystřejší. Plavili se v posádce Jacka Sparrowa a Hectora Barbossy a bez nich si piráty snad nejde představit. Teďka už nejsme nesmrtelní, takže musíme dbát o svoji duši. Vždyť neumíš číst. Tohle je Bible, stačí, že to zkouším. Scarlett a Giselle. U pirátů zůstaneme i s druhou dvojcí, do které patří dvě ženy z Tortugy. Scarlett i Giselle měli svou historii s Jackem Sparrowem a obě si ho i chtěli vzít, ale svatbu jim překazil fakt, že Jack zmizel a ani jedné neřekl o tom, že se zasnoubil s někým jiným. Od té doby ani jedna z nich Jacka v lásce moc neměla a jejich setkání tak většinou doprovázela facka. A Scarlett! Tuhle jsem si nezasloužil. Giselle! Opičák Jack a papoušek pana Kotna. Na závěr ještě nesmíme zapomenout na dvě stvoření, která nás také celou sérií doprovázela. Opičák Jack a papoušek pana Kotna měli možnost se poprvé setkat při napadení lodi Interceptor černou perlou a od alespoň částečného usmíření Jacka a Hectora trávili spoustu času dohromady. Která z dvojic vám připadá nejikoničtější? Budu rád, když se o svůj názor podělíte do komentáře a pokud byste chtěli zjistit víc informací o některé z dvojic, tak se určitě podívejte na videa, která máte v popisku nebo právě teď na obrazovce. Nezapomeňte i na like a odběr a uvidíme se u dalšího pirátského videa. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.